si oči a hleď. Už jsou tu Wings, tady a teď jsou pání. Ty máš doma stání, no tak mi to pověz, já poslouchám. Wings, jejich smích je kouzelný a sílu má to víš, už se tomu nedivíš. Velkou sílu, otevři si oči a hleď. Už jsou tu Wings, to, co kouzelná noc umí, to víme. Dobrodružství je všude koná. My jsme Wings, kdo myslí, že nás zná, toho překvapíme. No a to není málo, jak by se možná zdálo. Wings klub je totiž zpátky. Wings, tady a teď jsou pání. Ty máš doma stání, no tak mi to pověz, já poslouchám. Wings, jejich smích je kouzelný a sílu má to víš, už se tomu nedivíš. Velkou sílu Wings, jo, my jsme ty Wings, tak se staň jednou z nás. Ať poznáš, že svět je plný krás, objevíš náš svět. Televize Barrandov uvádí Wings Club. V Alfii skončil školní rok. Po čase plném dobrodružství, nebezpečí a kouzel jsou tu prázdniny. Bloom a její kamarádky z klubu Wings se musí rozloučit. Slavnostní ples. Tyhle šaty šup k mámě a tyhle k tátovi. Počkat, modrý top je k mámě na piknik, takže ty červený šaty přijdou k tátovi na přehlídku. Ty červené jsou překrásné, Stelo. Jo, v tom případě si je raději vezmu k mámě na zahradní čaj. Umíš klonovací kouzla? Stelo, přestaň s tím oblečením trojčit a rozděl si ho na půl. A pak si něco vem. Něco vem? Děláš si legraci? Voňavá kouzla do velkého kufru a vůně květin do toho malého. To byl fofr, Floro. Zrovna jsem se rozloučila se Skyem. Prázdniny jsou letos kratší. Já vím, ale trochu jsme se nepohodli a nechci to tak nechat. Asi mu zavolám. 22,4 sem, 18,7 tam. Rozdělte se. Není přesnost super? Nemá chybu. Tak pojď, půjdem. Můžeme ti s můzou pomoct se zavazadly, když nikam nejedem? To je zbytečný. Mrkej na to. Kufry za mnou. Lajlo, co máte s můzou v plánu? Chceme se jít podívat na pláž na východním pobřeží. Autobus jede každou hodinu. Pozor! Chytí mě! Víš, jak dlouho mi trvalo, než jsem si rozdělila oblečení zvlášť k mámě a k tátovi? Přebalím ti to. Stelo, podívej, tamhle! Sluneční telegram ze Solárie. Královský dvůr Solárie slavnostně ohlašuje ples pro princeznu. Oficiální ples pro mě? Myslela jsem si, že letos žádný nebude. To je něco! Nechci vypadat hloupě, ale vůbec nevím, co je to za ples. Ples, kde tě představí vrchnosti. Princezna je oficiálně uvedena do královské společnosti. Když se ještě praktikovaly předem domluvené svatby, oznámili jméno toho, koho si budeš brát. Někde to platí pořád. Nechci ani pomyslet. Určitě se ti to bude líbit, zlato, a mám pro tebe velké překvapení. Myslím, že budeš mít radost.
Špatně na plánu, odjíždíme do soláru. Rodiče, Budou tě muset pustit ples pro princeznu jednou za život. Chci, abyste tam všechny byli se mnou. Víc se nepřibližujte, nebo loď zamrzne. Dimenze Omega, tam nás přece nepošlete. Že ne? Ne, takový darebáci opravdu nejste. Prý tam v tom mrazu člověku zamrzne srdce. Takový osud bych nikomu nepřál. Lituji, dámy. V tom mrazu prý zamrzne srdce, co? Co pak on neví, že už teď je jen kus ledu a nic ho víc nezmrazí? Nahraju to na Magic Port a z profilu všem odejdou tvoje pozvánky, Stelo. Timimu a také Skyovi. To je úžasné, že táta uspořádá slavnostní ples na tvou počest. Otcům takové věci moc nejdou. Ani tomu mýmu. Přes večírky je máma. třeba mu pomáhá. Hromádky. Už jsem na to přišla. Pozvánka není od krále rádia, ale od královského dvora. A královský dvůr jsou oni dva, máma a táta. Sadím se s vámi, že jsou zase spolu. To bude to překvapení, co pro mě táta má. Nemůžu se dočkat, zase budu mít oba rodiče, mámu i tátu. A taky svůj vlastní ples. Spojte se, stačí mi jeden kufr. Zamluvím limuzínu, jedeme na nákupy. Musíte jet s námi. My s Lailou chceme jít na pláž. Já s tebou půjdu. Vstávat, dámy! Co je? Kde to jsme? Dimenze Omega. No ne, to je hustý. Do těchto míst posílají jen ty největší vyvrhelé. To je bezva. Určitě nás v mračný věži propírají. Pozor, vypadá to, že máme společnost. To bude asi bezpečnostní systém. To nevypadá dobře. Mám tady poslední zprávy. Přijede Riven, Heli, Prima? Brandon, Můj milovaný drahoušek. Timmy, Mirta. Není něco od Skáje? Ne, zatím ne. Jestli se vrátí domů do Eraklionu dřív, než mu to dojde, rodiče ho nikam nepustí. Holky, zajdeme sem. V každé krabici pizza vonící musíme před nákupama dotankovat energii. Tady ji máte. Díky moc. No dovol, ale ta pizza je naše. Ne. Promiňte, ale další bude asi tak za 10 minut. Ona si ráda počká. Tuhle jsem si objednala já. Máš smůlu, je toho, kdo jí drží. Tak já ji držím. Pusti! Je moje! Ty ji pusť. Nech ji být! Dej sem! Moje Dolce a Goblina. Moje Stella McCartney! Vaniš! Skvrno, ať si pryč. Kdo vlastně jste, Víly z Alfii? A co vy jste zač? Betty! Tik-tak, Beta zní Betin znak. Co je beta? Nějaký svět kýče? Určitě nejsme ze světa nevkusných hlupaček. Bot! Holky, přestaňte s tím. Máte prázdniny jako my? Chiméru čeká ples pro princeznu. To je hustý, Stelu taky. Sháníme na něj šaty. To my taky. Máme hodně společného. Je prima potkat Víly z jiné kouzelnické školy. Jste z divnýho těsta, jako želé a přeslazený koláč. Poslyš, přestaň se navážet do Flory. Jo, anebo co? Steli, jdem schánět ty šaty. Těšilo nás, beťačky. Užijte si nákupu, jo a zlodějko pici. Ta blátivá hnědá ti fakt moc sluší, měla by se jí držet. A? Bod. Pekno. 1-0. Dík. Čau.
Já už musím, čeká na mě Laila. Zatím. Zlobte do zkušební kabinky. Tohle je teda bomba. A počkej teprve, co ty šaty. Jdeme se s Teknou mrknout do druhého patra. Zatím! Mějte se a dobré pořízení. Virtuální šaty, pěkné. Skvělý způsob, když hledáš nějaký model. Je fuk, o co jde. Dá se vyzkoušet ve stovkách obchodů. Další. Co tyhle? Hezký? Velmi pěkný. Taky to zkusím. Pán. Co ty na to? Ty moc slušej. Jistě, Sky, velmi ráda si s tebou zatančím. Kratší. Víc šik. Mnohem slavnostnější. Super model. Roková hvězda. Prostě famózní. Kouzelné. To je ono. Tyhle překrásné šaty si vezmu na svůj slavnostní ples. Vypadáš nádherně. Nemůžu se dočkat, až mě v nich uvidí táta. Šaty lze zakoupit v butiku Vizrahy v západním nákupním centru. To je kousek. Jdeme tam. Tyhle šaty jsou překrásné. To jsou moje šaty. Moje. Mají jen jedny a já si teď pro ně dojdu. Omyl, máš rozvázanou botu. Cože? Nemám. Co to dělá? Já se loučím, chudinky s Alfí. Honem sem, Stormy. Au. Holky, mrkejte na to. Ten chlápek dostal do životí, co má asi na svědomí. Myslíte, že nás vnímá? Jo, řekla bych, že to tak vypadá. Víte co? Vyzkoušíme to. Zmrzlíku, mrkni jednou, jestli nás vidíš. Podle mě je vzhůru. Co teď? Možná, když jim toho chlápka nabídnem, nechají nás na pokoj. Dobrý nápad, Stormy. Promiň, buď ty nebo my. Dobrá práce, hošánku. Děkuji. Jak dlouho jsi tu byl? 17 let. To jsi byl celou tu dobu při vědomí. Jo. Pánečku, pěkná nuda. Měl jsem čas přemýšlet. O čem? Komu to všechno vrátí? A jak? Valtorio, co bys řekl na to vypadnout z téhle zmrzlinárny společně, Valtore? Pojďte za mnou. Moment, fešáku. Seš borec, určitě se umíš ohánět a jako tým máme lepší šanci se odtud dostat. Ale rozkazy si nech od cesty. Jo, na ty my neslyšíme. Jistě, že mě to hned nenapadlo. Pojď, Bloom. Dojdem si pro ty šaty. Tamhle jsou. Půjdeme s kratkou. Západní nákupní centrum je tam. Stojí ti to všechno za to? Ty šaty jsou k pomilování. Budem tam první. Kyš, kyš, beťačky. Napadají nás kvůli šatům. Jo, a my si to nenecháme líbit. Tu máte.
Už toho mám dost! Běž! To už by stačilo! To nedělej, Chiméro! Koukni, zdá se, že se neumí ovládat. Štěňata, zabijou se. Magic Wings! My jsme holky Wings a tak pozořej na sílu v nás. Zvítězíme nad zlou bandou. Jo, my jsme Wings. Záchranná síť! Rychlost světla! Šaty Vizrahis jsou červené a jsou... Saténové s kraječkou. Kyš, kyš, alfíjačky. Jak jste je mohla prodat? Jsem princezna ze Solárie a byli na můj slavnostní ples. Zvláštní, taky říkala, že je princezna ze Solárie. Cože? Určitě? No, nevím, ale říkala, že prý brzy bude. No. Tady to je. Brána do Androsu. Vypadá masivně. Stačí do ní udělat malý otvor. Pokud z něj získám energii, dostanu ho pod kontrolu. Už nic neříkej, dámy. Ale ne. Brána je chráněná kouzlem. Mám nápad, jak ho překonat. No tak, hadíci, tady jsem. Co to děláš? Tak, trochu ledu to spraví. Udeřte, jak nejvíc to dokážete. Dobře. Vytřívený styl. A teď ty, Valtore. Podívejte tamhle, brána dimenze Omega, někdo se jí snaží prolomit. Budou z nich přisluhovačky. Mám jejich moc. Nevíš, jak získává tyhle poskoky? To nevím, ale je na čase se přidat. Andros je můj. Já! Ahoj, děvčata, tak jak to šlo? Poslyš, muzo, co jsi to udělala s vlasama? Je čas na změnu? Moc pěkný. A mně přibyla do šatníku nová paráda. Ukážeš nám ji? Tady? Jo. No tak. Dobrá, převlek. Páni, vypadáš v nich nádherně. To ano, jsou překrásné, Stelo. Moc díky. A to jste ještě neviděli ty druhé, co? Steli, budeš mít slavnostní ples, rodiče se ti usmířili a vrátili se k sobě a máme prázdniny. Co víc si ještě můžeš přát? Třeba, aby jsme sem přišli. Brandne, no super. Ahoj, Timmy. Ahoj. Helie. Sky. Myslela jsem, že už jsi u rodičů v Eraklionu. Zpráva od Stely mi přišla na cestě. Vrátil jsem se. Za nic na světě bych nechtěl přijít o slavnostní ples s tebou, Bloom. Ty naše hádky mě moc mrzí. Mě taky. Vzali jsme jídlo na piknik, hamburgery a párky v rohlíku. A máme taky muziku. Co divného se děje? Já vím, je na čase změnit lokál. Ne, není něco v pořádku s oceánem. A? Jdeme, holky! Magic Wings! Jsme holky Wings a tak pozořej na sílu nás. Zvítězíme nad zlou bandou.
Pomůžeme všem z vody! Pomozte mi! To ne! Tamhle je malá holčička! Jdu tam! Pomozte mi! Pomoc! Paráda! To bylo osvěžující. Taková vlna. To není normální. Moc velká na můj vkus. Co jí způsobilo? Prostorový otřes v srdci oceánu muselo teď dojít k něčemu opravdu závažnému. Princezna Laila? To jsem já, co je? Lonstat Pontunis Tontar. Cože říkala? Andros je v nebezpečí, musím jít. Půjdeme s tebou, ale to nejde. Musím skrz oceán, můj národ mě potřebuje. S Bohem! Počet sloužících roste. Krása, Valdore. To nic není, to je teprve začátek. Zatímco se Winx připravují na slavnostní ples, nad Solárií se stahují temná mračna. Do Stelinina království přichází Valtor. České znění v roce 2012 ve společnosti Barrandov Studio